tvář vnímám jako jakousi projekční plochu, ve které se zrcadlí lidské emoce, pocity, to, co člověk zažil, to, co momentálně prožívá. A baví mě vrstevnatost, baví mě na sebe klást různé segmenty nebo plochy, které dokupy vytváří ten koneční efekt. Stejně jako lidská bytost se skládá z více vrstev, tak vlastně i ty mé portréty jsou jakousi vrstevnatou skládačkou a to je to, co mě na tom baví. Technika, které se věnují v poslední době, jsou v podstatě takové reliefní obrazy, které jsou vypalované laserem v jednotlivých plánech a potom opět lepené a vzájemně promalovávané. Všemu předchází kresba počítači, kde já si ty různé segmenty skládám, prokresluji a vymýšlím, aby se celá ta forma nerozpadla. No a následně teda, jak už jsem říkala, je vypal na laseru a kompletace všech těch dílů, včetně následného nějakého finálního promalovávání. Charitě pro naději jsem vybrala tento obraz, který se jmenuje Boom a je to vlastně obraz z poslední série, s kterou jsem zpracovávala a jedná se tam o kompozice vytvářené z postaviček a z různých segmentů, z kreslených filmů nebo z komiksu, protože mě na tom baví vlastně vytvářet dětskou tvář z věcí, které je nepřímo vychovávají a ovlivňují, určují jim, co je dobro, co je zlo. Tak stejně tady jsou vlastně jenom takové výňatky z komiksových bublin a myslím si, že v poslední době vlastně to vzdělávání a zábava se propojují a proto ty portréty a proto takováto forma. Jako patrona jsem si vybrala pana architekta Davida Vávru a to v podstatě z jednoduchého důvodu, protože mi před 15 lety dělal oponenta při mé diplomové práci na AVU a pana Vávry si velmi vážím jako člověka, mám ráda jeho práci a myslím si, že to propojení po 15 letech, kdy se s tou mojí práci setkal a teď, že by mohlo být zajímavé a že by to zase byla nějaká příležitost k nějaké spolupráci pro dobrou věc. Dobrý den. Žijeme ve zcela zvláštní době. Naše sny, které jsme si chtěli plnit, si najednou neplníme. A tak místo toho, aby někdo jel teď v podzimním nebo zimním čase na dovolenou k moři, místo toho chodí krásným českým lesem a má to v podstatě zadarmo. A proto peníze, které mu zůstanou někde dole v kapse, by mohl dát na něco trvalého, třeba na výtvarné umění a koupit si obraz, který ho bude těšit stále i potom, co se imaginárně vrátí z nějaké vzdálené ciziny. Ten obraz bude s ním stále žít a pokud si koupí obraz od renomovaného umělce, jako jsou zde v kalendáři Trafo Galerie, tak jak my víme, tito umělci s časem nestrácejí na ceně, ale získávají na ceně. Ovšem stále to není to nejdůležitější. Hlavní je to, že výtěžek z tohoto kalendáře, ale i ze všech prací, jde těm lidem, kteří vůbec nesní o tom, že by jeli do nějaké vzdálené ciziny a pro které je mnohdy snem to, že si lehnou na noc na obyčejnou lavičku, tedy pro naše bezdomovce. A tak si zakupte tento kalendář, nebo konkrétně nějaké výtvarné dílo a já bych vám rád doporučil Ivanu Štenclovou, které jsem před 15 lety dělal diplomního oponenta. A tou koupí uděláte radost někomu jinému, protože dnešní doba je možná symbolická tím, že bychom se měli začít dělit. Dělit se o starosti a dělit se o radosti. Tak pěknou zimu.